Ladies and gentlemen, a možná bych měl říct třeba Lashaiwaken Mutlak Balkl Mumkin. Možná jo. Počkejte, hele, to je hrozný. Když jdu takhle rovně a pak udělám takový prudký uhyb kamerou, tak vždycky ztratím směr. No nic, kašlu na to. Assassin's Creed 3, to se doufám si říct, všichni sami poznali. Nebo doufám si říct? Já jsem malem řekl doufám si říct. No to jsem celý já. Jo, kol na přeřeky, to jsem talent. Co to je? Tady probíhají nějaký únosy mimozemšťanů, tady zmizeli dva lidi. Jsou to nějaké identifikovatelné letající objekty? Já si myslím, že ti hradci jsou maskovaní mimozemšťané. Dobrý den. Rozhodně by se tímhle rád co vysvětlilo. No každopádně. Assassin's Creed 3, to jste snad všichni poznali, já jsem to nehrál od zimy. A ani nevím, jestli to mám dohraný nás nějakých těch 100%, tak si ukážu, mám tady ještě nějaký výkřičník. Ohohoho, ježiš, tady toho ještě je. Jo, to tak. What? Prosím? Madam, říkala jste něco? To bylo jako pozvání dál, že bych si zašel na skleničku? Hej, počkej, Connor, zůstaň tady. Ježiš Maria. Nenapadá vás, že Connor je třeba možná, jak si říká, guy? No tak jako guy je určitě, ale spíš gay. Tak je to možný. Jako, s nikým si nezačal, aspoň co vím já. Tady když vleze za ženskou do okna, tak žádná reakce, že jo, prostě jde dál. Normální chlap, když vleze za ženskou do okna, tak tam zůstane. A říkám, co já na rozdíl od Ezio, asi s nikým nezačal. Altair a Ezio ti někoho měli, no tak já myslím, že Altair jasný. Takže, kamarádky jaoistky, tak doufám, že se bavíte. Jej, co jsem to chtěl, co bychom mohli dneska dělat? Třeba tady tohleto, jo. Ale abych tady dneska jen tak nepobíhal jako nějaký idiot po městě. Ostatně já většinou pobíhám jako idiot po městě, ale to je jiná věc. Dobrý den, pánové, mě si nevšimněte, já jdu jen tak kolem. Cože? Říkal jsem, že jdu jen tak kolem, co máte za problém? Vedle. Ti chlapy mají fakt problém. Člověk řekne, že jde jen tak kolem a to je pro ně po velkou útoku. Hej, ale bordel. Co jsem jim udělal? Že bych porušil nějaký zákony módy a co mají proti tomu, když mám černou a červenou? No dobrá, je to námořnická moc. Možná nemají rádi námořnickou moc. Ty mačkal šift jako idiot a ten vůl konorský se odmítl pustit. A je, ježišmarja. Já se teďka zase zvykuje držím mezerník, protože jak jsem hrál teďka dlouho jedničku, protože se musím dostat tam, kde jsem přestal v LP. A jdete si ODS, tak nejsem přivyklý tomuhle novýmu hroznému způsobu ovládání, já si zlazu sem. Na schle. Kde jsem to přestal, než jsem... ti vole, kolik jich po mně šlo? Celá rota. Blbý nejděční revolucionáři, člověk jim pomůže sesadit britskou nadvládu a oni si do mě pustí. Mrchy protivné. Vlastně typická Amerika. Tak a já, než mě ti kreténi přerušili, jsem chtěl o něčem mluvit. Co to bylo? Jo. Let's play. Vím, že mě spousta lidí, no ne, spousta lidí, že existovaly tendence, abych hrál Let's Play z jedničky. Já bych hrozně rád něco zahrál z Tyranny Kale Washington, ale s tím je zase nějaký technický problém. Prostě od Brotherhoodu nahoru jsou ze všema asasínama technický problémy. A třeba tady s tou trojkou jsem to dodnes nevyřešil pořádně a Playman mi není schopen pomoct. To je vložně smutné. Ale vím, že jste mi psali o Let's Play jako z regulární kampaně. Já se tomu až tak moc nebráním, ale jako nevím, jestli bych aspoň pro tenhle moment točil celý průběh hrou, protože... Pardon, ruším vaši romantickou chvilku. A ok, Jury, dobře. Takže pánové juristi, tak doufám, že si užíváte. Co jsem to říkal? Co? What? Excuse me? Jakýmu cíli? Teď mi to propás asi, člověče. Co se děje? Halo? Halo? Píšu mi přibližně se k cíli, já nevím k jakýmu, kašlu na vás. Červen cíl. Dobrá, kde jsem to přestal? Jo. Počkat, tady něco je. Nějaká poprava, ne? Bych tak typoval. A já je slyším, ale nevidím. Jít za hlasem. Jo, taky nemůžu potvrzovat, přátelé, kvůli tady tomuhle. Počkat, tady něco bylo, ne? New Yorkské kontakty, zabijte cíl. Jo, tady tenhle ten cíl. To mě dělají idioti. Co jsi ty? Nebo ne? Já budu pročit. Dobře. Ale koukajte, ty děcka jsou kouřivzdorný.
To je úžasný. Kdo je vynalezl? Počkejte, kvěčkem se nedává kolo. Já jsem zapomněl, čím dávám to svoje kolo schopností. Dobře, tímhle ne. Tak čím? Kvěčko jsem si ověřil, že už to není. Ečko taky ne. To jsem blbej. No počkejte, to se musí prověřit. To je? Ne, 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 tady víte, jak jsem dlouho nehrál, tak už nevím. Já tady. Počkejte, to mě fakt dělá ta hra blbce, nebo jsem blbej já? Ne, počkejte, to je špatně. Jsem přejel. Obecné ovládání? Ne, tady jsem byl. Tak to je v obecných. No není. Já nevím, to je sakra. Já tady upravit ovládání, no bože, to je bordel. Nástroje what? Počkat. Jo, proč to mám na Riku? Proč jsi to vyrál, než jsem to přenastavoval? No fakt, proč je to na Riku? Možná protože jsem tu hru přeinstaloval a možná jsem přeinstaloval celý počítač, co? Dobré, ono. Spokojení? Skvělý. Doesn't matter. Berte prachy, jasně. Jo, mluvil jsem o LP. Kde to je? To bude na střeše, ne ten borec? Dobře, na střeše asi. Nebo bude v té uličce? Neče dvej. Mluvil jsem o tom let's play. Já bych chtěl v první řadě dokončit let's play z jedničky. Dobře, tak to není on. Je to on. Ale protože... Co ty? Počkejte, co to je tohleto? Ježíš, jak se kreje. Čo nemá? Počkejte, a co to je? Ta hra se zvencla, má to být můj spojenec a ona z něj udělala vojáka. Jo, a nic, dokončím větu. Chtěl jsem udělat let's play z jedničky, respektive musím ho dokončit, protože tam jsem tak, no vlastně v předposlední misi. Asi bych to měl dokončit, že? Jenomže bohužel, jak jsem přišel od na počítače, tak jsem přišel o savey z větší části, tak musím dohrát tam, kde jsem přestal. Což bude taky docela fuška. A taky potom plánuji udělat let's play z dvojky a z Brotherhoodu a z Revelations a k trojce bych se postupně dostal. A jako třeba mohl bych udělat pár dílů let's play tady z tohohle. Ježišmarja. Ne! A já ho zabiju. Čeče, já ho zabiju. Aha, tak už to udělal někdo za mě. Než aby bojoval se mnou, raději spáchal sebevraždu. Dobrá tedy. To se dá dělat. Nech co se tady těch let's playů týče, jako já nedělám moc dlouhý let's play, jako nevím jak to budu dělat s tou dvojkou, protože dvojka je příšerně dlouhá. To je taky docela zajímavý syndrom těch her. Dejte si, co jsem to udělal? Konore, co jsi to udělal? Měl jsi skočit, dobrý den, měl jsi skočit rovně a skočil jsi někam do pr. A to mi děláš schválně tohle, to mi děláš vloženě schválně. To mi děláš vloženě, tady si mohu udělat sklus, co? No, nepřemýšlím. To je taky docela syndrom her, že zatímco jednička, hra, je neuměrně krátká, tak dvojka je neuměrně dlouhá. Typický příklad je třeba, no právě Assassin's Creed, že jo? A co je ještě typický příklad? Tohle tohle borce chytím. Další typický příklad je třeba, ne třeba, určitě Portal. Portal jednička, to jste dohráli během chvilky. A Portal dvojka to byla dlouhá zábava, když tomu ještě připočteme kooperační mod, multiplayer. Dobrý den, nevšímejte si mě, hoši, nevšímejte si mě. Výborně. A taky možnost vytvářet vlastní mapy, tak to je úžasná dlouhá doba. Ježišmarja. Konore, chytni ho. Čiv. Kečím. Dobře. To vladání je zase trošku jiný. Doprčic, jak se chytají borci? Jsem zapomněl. Počkat, zaměřit? Ne. Takhle ne teda, dobře. Ale doprčit, ve dvojce to prostě bylo, že člověk přišel a hodil shield, já jsem to ovládání zapomínal. Čukujte ho. To není možné. Čapni ho. Je to blbý srdci. No počkejte, teď teda jako fakt nevím. Shift jsou ruce, ne? Ne, počkat, tak tohle už je divný. Podle už je divný. Musím mě zasnit, dojte blbce, tak počkat. Jsou teda ruce. Vám, že to není Ečko, to bych se teda asi za to zastřelil. Um.
tady to není, tady to taky není. No a se na to vybodnu, dobře, pokus omyl. Je ten magor, tady, stoj. Zkusím to Ečkem. Ečko? No je to fakt Ečko, no to se mě děláte srandu. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Bože, já nenávidím tohle nový ovládání. Já si to pak musím přenastavit. Já to měl přenastavený, když jsem to hrál, ale teď, jak jsem to reinstaloval, tak se to změnilo. Mrcha. Prostě trojka má tak příšerný ovládání. A vůbec ta interakce. To už jsem se na to několikrát stěžoval, že prostě udělat, zrušit akrobatický běh a nechat jen dvě klávesy jako sprint a rychlá chůze. A to je na zabití. Jako nevím, čím přemýšleli ti lidi v Ubisoftu, ale to mě vloženě naštvalo. Člověk byl zvyklý, že když chtěl běžet nějak regulárně a vyhýbat se překážkám, že držel dvě klávesy a když chtěl skákat po překážkách, držel tři klávesy. A tady to už prostě nejde. Trojka pro mě byla docela zklamání, to vám řeknu. Jako jo, bylo to super, ale bylo to něco trošku jiného, než jsem čekal. Jsem zvědavý, jaká bude čtyřka. Protože to bude divný. Jo, je to... Co to je? A jo, tady jsou tyhle ti prudéři. Tak to podnikneme, třeba... No ale půjdeme za iluminátama třeba, nebo co to je za značku. Panové ilumináti, proč ne? No hele, tady pohled, dobře. Jako jo, čtyřka vypadá cool, určitě to bude skvělá hra. Ne, já nejsem Frikulin, to je zvyk 11. doktora. Jako, myslím si, že fakt čtyřka bude dobrá hra, ale není to Assassin's Creed. Jako kdyby to byl třeba, já nevím, jak bych to pojmenoval, třeba, dobře, úplně jednoduše, Pirates Adventures, nebo tak nějak. Tak to by bylo určitě parádní, jo, ta hra. Ah, čaj. Protože mě třeba baví tady ty pirátský tentononci a vůbec tady to století těch námořních objevů. Potom mě tak ještě baví 19. století, ale to jsme... To už je trošku jiný téma, to je třeba Dishonored. Taková průmyslová revoluce. Ježišmarja, já jsem natočil první díl z Let's Play Dishonored a nenatočil jsem zbytek, co? Tak to nevím, jestli se k tomu ještě někdy dostanu. No každopádně. Řekl Morning Post nebo Boring Post, já nevím. Dobře, já bych to koupil, kdyby to Assassin's Creed nebyl, protože mě fakt piráti zajímají a to, co ta hra ukazuje, to vypadalo úplně epic, ale oni k tomu prostě vrazili značku Assassin's Creed, aby to... Teď nevím, jestli chcete, abych říkal Assassin's Creed nebo Assassin's Creed. Já jsem zvyklý říkat Assassin's Creed, jako trochu po češtině. Tak tomu bylo říkat Assassin's Creed a bude. Ale je, ahoj Michičko. Ale myslím si, že prostě to, že k tomu vrazili značku Assassin's Creed, byla jen snaha přilákat co nejvíc lidí. Jako já se docela obávám, že se z toho stane seriál jako z Call of Duty. Takže Call of Duty vychází, tuším, že minimálně jedna hra do roka. A už ani nevím, kolik těch her bylo. Slečno, počkejte. Mě se nemusíte bát, já jsem zcela očividně guy, to taky, ale hlavně, no, to už jsme jednou řešili. Jsem to přestal? Jo, že už nevím, kolik dílů Call of Duty bylo, já nevím, já jsem hrál jedničku, trošku, dvojku jsem hrál hodně. A pak jsem hrál dokonat Modern Warfare 3, já víc Call of Duty nehrál. Možná se mi teďka vysmějete, protože Call of Duty je docela známá věc, ale... Conore měl si vlézt s tím oknem. Aha, tak proto se nechtěl pustit. Dělá teďka vůbec shift něco? Asi ne, co? No to si potom musím přenastavit. Ono se pouští Ečkem. A to je takový nesmysl. Doteďka. Doteďka byla interakce rukama na shiftu. A oni to dali na Ečko. Proč? Proč? Pane bože, proč? Byla taky taková blbost. To začalo v Revelations, kdy prostě vrazili... Co to vrazili na Včko? Oni vrazili na Včko Orly... Já to přišel, co? Nebo jsem si to zrušil? No, je to tady. Kdy vrazili orlí pohled na Včko a to si šlo přenastavit, tady ve troce toho ovládání tak nechutně rozházeli. Jak já vím, že to je trošičku stalý případ tady tohleto, ale teď si na to musím stěžovat, protože jak se mi tady rozzastavilo. Co to je? A to je, že musím tady do špitálu, co? Ečko, já vím, Ečko. Nedívat se pod sukni, budeme gentlemani. Foj. Dobře, tamhle tudy. To je naštěstí docela lehká věc. Odnes, hodit na postel. Conor, a.k.a.
New Yorkská sanitka. Mám červenou určitě, ale já můžu jet, já jsem sanitka. Hele, to je kouzelná sukně. Protože se hejbe úplně jako nějaká červená hmota a prosákává přes... Tam má ta neštovice, pane bože. To je takzvaná vodní sukně. Je dělána ze starého materiálu jako voda, takže vám leze přes nohy. Mám tady jednu pacientku na internu. Se mi mám položit? Lehni. Perfektní. Očkovací klinika, tohle je očkovací klinika. To jsou mi věci, co je tohle? Mise osvobození, tak jo. Trošku si zařádíme. Já vím, Ečko. Ečko, taková blbost! Kdo to tam dal? Nelez do studni. Říká se, že studni jsou hluboké. Hluboké studni, nebo jak byla ta písnička. Jejda, co to je? Čekejte. Já se když on s tím uhnul. Moment. Strkáš mi svoji zbraň do hlavy, jsi blázen? Já, u moje oko! Ježiš, já jsem šel špatným směrem. Co se stalo? Kdo? Kdo? Kurňa. Vedle. Sakra, trefa. Co se stalo? Já jsem nechtěl tasit zbraň. Naschledanou, hoši. Vedle. Matrix. A co jim stalo? Tam jsem jako imbecil vedle. Kurník. Vedle nich. A když odejdu, tak jim to bude vadit. Jako já jsem nevěděl, že nějaký americký koloniální zákon vám zakazuje odcházet, když je v přítomnosti stráž. Jako jsem fakt nevěděl. Že Amerika má místy hodně střelný zákony. Nikdy doslova. Víš, zákon o držení zbraní. Který je sice přežitek právě z éry... Z éry pojezdané na závislost, už na druhou stranu, když každý Američan může vlastnit au zbraň, tak si může dobře bránit proti zlodějům, a jelikož v Americe není zákon o nepřiměřené obraně, a když třeba zastřelíte někoho... Au. Když třeba zastřelíte někoho, kdo vás ohrožuje, tak vás většinou nezavřou, pokud se prokáže, že to byla vážně sebeobrana. Už na druhou stranu samozřejmě, to, že má kdo zbraň, způsobuje výše zmíněné problémy, jako že někdo vlítne do školy a postřílí x lidí. Jo, děje se to v té Americe. Je každou chvíli, no tak jako... Buďme rádi, že tady u nás tu není. Že tady zbraň nemůže držet každý imbecil. Je pravda, že když si chcete v Americe koupit zbraň, tak musíte projít nějakým jakýmsi řízením, že nejste šílenci a že jste dostatečně zdravotně způsobí na to, abyste mohli držet zbraně. Ale ono je to takový divný. Vy třeba ten díl Simpsonu, jak jste jmenoval ten díl, tuším Pistolníková rodina nebo tak nějak? Tak nějak se to jmenovalo, Ečko? Dobrý. Tak nějak se to tuším jmenovala ta epizoda, kdy si Homer pořídil Colt. A tam byl takový for, že podle toho průzkumu, nebo co to bylo, byl definován jako potenciálně nebezpečný a bylo mu řečeno, že toho omezuje na 3 zbraně, tak asi tak, no. Koukám, že tohle je tenhle díl Assassina je hlavně kecací, no ale já jsem si bez tak potřeboval trošku kecnout, jak se říká. Jako já nevím, pánové, prosím, dejte si odjezd. Madman, ano, říkejte mi Madman. Madman, with his blue box. Jestli víte, kam tím mířím. Fú, kde jsem to skončil? No já myslím, že nikde, protože že jo, o Let's Play jsem mluvil. Mluvil jsem o americké držení zbraně. No, dneska je to váš vyloženě kecací díl, hele. No, rychlá chůze, to mi tady taky hrozně chybí ten... Počkejte, dobře, tak já jim hodím prachu. Já jim hodím trochu prachu, ať mě neotravujou silatci. To mi taky hrozně chybí ten... Pečko? Poslouchejte si, kluci, kupte si třeba... Jaký cukrový bylo v této době? No nějaký cukrový bylo určitě, nějaký sladkosti. Já myslím, že nějaké sladkosti se určitě v té době prodávaly. V téhle době. Ale když ne, tak si koupíte komiksy. Jo, vlastně v komiksy v této době taky moc nebyly. No já myslím, že si něco koupíte. Třeba nové šaty. Počkej, tak těmhle vojákům se raději vyhnu. Zdejší vojáci jsou poněkud nevyspytatelní. Co to je? I have no idea what the hell is going on. Prosím, merte si, kluci. Tak počkej, co mám dělat?
Jak se dělá? To je ovečka, to je taky na večku. Co mám dělat tady? Já se vám někoho vysekat z průsledu, dobře. Jak se tady jdu porozlídnout? No to je teda... No, jsem si chtěl vylézt někam nahoru chytře a ono prd. Tady něco je. Mám někoho osvobodit, tady nikdo není. What the hell is going on? Kde tady stráží? Málo? Ečko, já vím, Ečko. Ečko! Pusť se, Konore. Jak mě viděl, Grázl? Ha, very funny. Jak mě může vidět? Dobře. Podejdu. Zase se vrátím. Dobře, půjdu oklikou. Co by mě zajímalo, co je tohle? Jo, tady měl být asi plakát, ale jakož tady žádný není, tak tu žádný není. A když tu žádný není, tak tam žádný není a tudíž ho nemůžu strhnout. Já tady půjdu úplně po okraji. A jo, to je něco jiného, to je pevnost, tam nechci. Čekejte, já si vezmu, kde mám holí ruce. Čtyřka. Aspoň tohle zůstalo stejný z prvního dílu. Ten, co jsem měl dělat, nesem ho prásknout, tak já ho prásknu, normálně mu zezadu jednu vrazím. Co se stalo? A jo, já jsem v zakázané oblasti, už chápu. A to mi tady taky chybí. Ten režim... jak se tomu říká, ne neviditelnosti, ale režim... tichého, ten ultra nápadný režim, jak to dělal... Altair, to mi hrozně chybí. Bylo úžasný, člověk takhle... sklopil hlavu, dal ruce, jakože se modlí, šel, zpíval třeba Kyrie eleison a nikdo nic neviděl. Hele, negestikuluj a vypadni. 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 Už. Hele, mám ho zastřelit. Oni si stoupí do fronty. Co teď, jako mám děka dělat, to mám jako odprásknout toho borce. Hele, jestli bude smadíku. Hele, pamatujete si, jak jsem vám pomáhal při té vaší revoluci? Docela bych ocenil, kdyby si mi teďka dali pokoj. Kdyby se tak hodně, nebo tě mrsknu ty vody a budeš v pre-eli. Počkejte, já si musím přenastavit, to není možný. Kde to mám, upravit ovládání tady. Tak, Ečko tady, interakce. Ne! Sokro. Shift, tak. Útok. Tak. Haleluja. Konečně. Olu, buď tak hodnej. No. Čekejte, já zkusím udělat ten starý trik. On se koukám rozhodl, že kolem mě bude lítat, co? Dobře, zkusím ten starý trik s hozením mincí. Dělá se to kvečkem, že? A kdo jsi? Dobře. Kašlu na vás, hoši. Jako dobře, jako já mám jenom jedny nervy. Až na mě takhle. Kurník, dám nějakou zbraň. Já jdu masakrovat, kašlu na vás. Stát na kodex. Vlastně, proto jsem se nemohl krejt. Už to chápu. Kdo těch tady je? Jak se kdo proč dělá proti útoku? Jo, takhle, už to chápu. Zepněte, blbí Američani, nemám rád vás, jste zlí. Jak jste na hodně, budou střílet. Aha, tak budou střílet, skvělý, jsou zab... A, jak to? Oni mě střelili přes stěnu. To tady existuje nějaký ultra penetrační model, nebo co? Mě zajímalo, jak mohli zamířit přes stěnu, to dělají náhodný výstřel, nebo co? Co mám dělat tady, to mi tady řekněte. No skvělý. Skurvení Američani, nesnáším vás, jste hajzlové. Člověk vám pomáhal s revolucí a vy takhle. Já vám dám, nemám tam nějaký pasti. Pasti. Mám. Kamera je děsná. Proč ta kamera mě zaměřuje? Skvělý, jsou mrtví. Aspoň částečně. Proč ta kamera mě zaměří, když po mě někdo střílí, ale nechá mě, abych utekl?
To je taky na zabití tady tohleto. Velmi hodně na zabití. Bože, já jsem nechtěl, aby lezl nahoru. Vidíte, co ta hra dělá? To je taky na ukřižování tady tohleto. Počkejte, já vám dám. Pojďte, hoši. Tak, vám jste spokojeni. Chuligáni hovačtí, tak a teď. Mrchý americký. Já vám dám. Ok. A teď si to s nima půjdu vyřadit. Kašu na porušení korexu. Stejně psali, že jsem příliš pasivní. A toho borce prostě odprásknu. Když mě prásknu, tak ho taky prásknu. Take your blanket and shove off. Might you have a different one? A cleaner one. Nebo ne? No, vypadá docela nevinně, ale je ozbrojený. To je taky věc. Tak mám ho picnout? Ona bych ho mohl picnout. Dobře, dám mu ještě jednu šanci. Nemá uniformu. Vidíte, jak se otočil? Čili já tam za tím vlezu znova. Vidíte, on má oči vzadu. To je taky nesmysl v téhle hře. Vždy vojáci se prostě otočí. Dobře, já ho odprásknu, kočnu na něj. Sklapni. Mám tě plný kecky. Jak se nabíjí, jo takhle. Ok, je to. Když máš oči vzadu, tak budeš mít teďka vzadu i díru do hlavy pro další oko. Já to nebyl. Přísahám bohu, já to nebyl. Chcete si, že jakmile vlezu do té zakázané zóny, tak ti chlapi se otočí a budou po mně. Nevím, to ještě někdo jiný, aspoň že tak. Kolik tam je? Raz, dva, tři vojáci, to jsou nějaký dělostřelci. Teď zkusím to jinak. To takhle. Já to zkusím takhle. Ty, prásk. Dělej, napal to. Ježiš, hoří mi zbraň. No, máme to z krku. Co ty, šarádo? Vidíš. Kdyby jsi měl oči vzadu, tak si nedopadl takhle blbě. A tak se to dopadá, když mě hold chytne rage. Začnu masakrovat všechny kolem. Oh, je. Jo, dobře, takže tady myslím, můžeme v klidu skončit. Myslím, že jako jsme probrali úplně všechno možný i nemožný, udělali jsme pár blbostí, ukázal jsem, že jaký je to hrozný nezvyk, když člověk hraje staré, klasické, zdůrazňuji to slovo, dobré díly. A začíná hrát tyto nové, neklasické a ne až tak moc dobré, i když na druhou stranu docela zabavné, díly. No spíš díl. Indeed, dobře. Ale tak o těch let's playch jsem mluvil, napište mi, co si o tom myslíte. Já se tady vlezu do sena a Fantelonimo.